nějakou holku, ona ne. Aha. A proč mi říkaj ona ne? Aha. Do každý hučím jako vůl. Aha. Domů se vracím vždycky sám. Aha. Ještě že tam růžu mám. Aha. Ta na to ty mi jediná. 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 Da da da. Da da da. Da da da. Da, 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 na tu ty mi jediná. Da, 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 ta na tu ty mi jediná. Da, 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 ta na tu ty mi jediná. Da, da, da. Tak co? Jste tady? Chcete slyšet strašlivý příběh o tom, jak to bylo tenkrát s Úchylem Brůšou? Cože? Žádný chlapecko-chlapecký vztah. Růžu jsem přebral Brůšovi, pravdu se nikdy nedoví. Ona si myslí, že jsem tam svojí na hrázi zneužil. To Úchyl jistě netušil. Ta na to ty mi jediná. Ta na to ty mi jediná. V restauraci na Hráze je brácha několika ranami z kulovnice usmrtil mladý milenecký pár. Pachatel policie prozatím uniká. Da, da, da.